Takže ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co tady dneska máme nového. A dneska tady budeme mít na konci bonus, aby konečně někteří se toho dočkali. Tady mám otevřený portál ze stránkama na práce a odepisů na práce. Přisahám, to bych chtěla vidět, co tam Adela píše za svůj jako životopis. Jako já jsem viděla ten její životopis, co předtím měla na internetu a to byla hrůza. Jako Adelo, jako dejme tomu, že si pracovala v té Zaře nebo kde to bylo. Ale pracovala jsi tam sotva pár dní, pracovala si ve školce jako uklízečka a ne jako chůva. To by si tam taky měla napsat. To, že si občas pohlídala děti, to nic Adelo neznamená. To neznamená, že můžeš pracovat ve školce. Absolutně nevíš, co to pořádně obnáší. Protože jsi tam pracovala s maminkou a se sestrou. A co tam ještě bylo, teď už nevím. Ale byla to úplná hrůza. Jo, už jsem si vzpomněla, co tam Adela psala, že má problémy s menstruací. Jako, nezlob se na mě, Adelo, ale kdybych to četla, jako, tak by se asi u toho řechtala, totálně řechtala. A nikam bych tě do práce nevzala. Jako, nezlob se na mě. Ale každá žena skoro má menstruaci, teda pokud už o ní nepřišla, nebo prostě já nevím, prostě nemá nějaké problémy, tak prostě každá žena má menstruaci. Já mám taky, Adelo, víš, já mám taky. Jako mám dost extrémní menstruaci, bolí mě to a tak dále, ale do práce jdu. A určitě bych to v životě nenapsala do životopisu, co jim je do toho. Jako, prosím tě, Adelo, zpamatuj se a píš tam normální věci. Teda sice v MacBooku nemám životopis, jo, ale tak to není problém z iPhoneu do MacBooku si ten životopis odeslat, že jo. Jak jste to říkali lidi, nějak práce za rohem, že jste říkali? Práce za rohem, tady už to vidím. Jo, už to mám, děkuju lidi za tu stránku práce za rohem, děkuju. Zkusím se tam podívat na práce to za rohem, díky. No, Adelo, podívej se na to, hlavně tam napíš a hlavně tam běž na ten pohovor a běž se konečně zaměstnat. Jako já si myslím, že to takhle bude u tebe, že prostě sice tam budeš odepisovat, sice budou tě zvat na pohovory, ale myslím si, že se vždycky na něco vymluvíš. Vždycky si na něco vymluvíš. Pochybuju o tom, že ty tam půjdeš. Nevím, já ti moc nevěřím. Já si myslím, že maximálně se zaregistruješ na úřad práce. Tam ti nic nedají, protože nesplňuješ všechny podmínky podle mě. Takže budeš úplně nový kde. Takže, tady dáme. Počkej, já tam dám Rumburg. Hele, našlo mi to lidi díky té stránce, co jste mi poradili práce za rohem. Našlo mi to nějakých 12 pracovních nabídek. 12 pracovních nabídek mi to našlo. 12 pracovních nabídek je podle mě dost, Adelo, takže klidně na těch 12 nabídek by si mohla napsat a určitě tě na nějakou vezmou. Ale musíš tam nastoupit, víš? Musíš tam chodit, denně. Klientský poradce, to by mě docela bavilo. Klientský poradce. Klientský poradce by mě bavilo. Jako komunikovat s klienty, to já umím komunikovat s klienty. To by jako šlo, že... Tak to určitě ne, Adelo, to by určitě nešlo. Úplně vidím, jak jim radíš. Prosím tě, ty bys jim poradila, jak krachnout, jak přijít o bydlení, jak prodat bydlení, jak přijít o všechny peníze, to bys jim maximálně poradila, jinak absolutně nic radit neumíš. To zkusíme odpovědět. Odpovědět na nabídku. Jo, chtějí povědět ten životopis, takže... Market, co jsi za růžičku? Já si jdu do MacBooku poslat životopis. Ten TikTok nebudu dělat furt, když začnu chodit do práce, že jo? Ale víte co, já mám nápad. Já se tady ještě podívám na internetu na nějaký práce. Na internetu taky nějaký práce budou. Jdu se koukat na práce ještě, lidi. Musíme prostě najít pro Adelku práci. No, Adelo, ale to bys si nesměla vybírat. To bys si nesměla vybírat. Moje známá ti psala o jednu práci někam do firmy a ty si jí řekla, že nebudeš nosit jejich oblečení. Tak já nevím, Adelo, chceš tu práci? Nebo nechceš tu práci? Tak já nevím, Adelo, ty si hodně, ale hodně vymýšlíš. Já ti nevím, ale kdybych já byla úplně na dně a neměla bych ani korunu a věděla bych prostě, že do té práce musím nastoupit, že mi nikde nic nikdo nedá, tak bych prostě vzala úplně cokoliv. I kdybych tam nosila několik milion hader na sobě, i kdybych tam dostala, já nevím,
já nevím, čepici na hlavě. Bylo mi to úplně jedno. Hlavně práce, hlavně peníze. Vydělat si je. Sama si to, Adelo, vybrala, že přece chceš skončit na sociálních sítích. Tak se prosím tě nevracej a běž robit. Musíme pro Aju najít prostě nějakou práci. Je mi jedno, jestli to bude fabrika. Fakt je mi to prostě lidi jedno, ale já tu práci prostě chci. Já tu práci prostě chci. Ale mě vezmou do práce lidi, mě vezmou do práce. Věřte mi, že jo, něco se najde, nějaká fabrika nebo uklízečka. Říkám, já klidně budu dělat i uklízečku, mě to nevadí. Hlavně, ať jsem zatím v klidu, že mám aspoň nějakou práci. Nevím, no, Adelo, jak ty můžeš být vůbec v klidu? Já bych teda ani v klidu nebyla, kdybych si našla tu práci, protože bych viděla, že nebudu mít dostatečný výdělek na to, aby si zaplatila své problémy. Nebo jako já nemám žádné, ale ty, jako kdyby byla na tvém místě, tak vím, že ty máš prostě půjčky, ty máš ten paušál, nájem, všechno. A jak to zaplatíš, Adelo, tak ti nezbyde absolutně nic. A já si myslím, že jako uklízečka si taky nevyděláš tolik peněz. Ty potřebuješ maximálně měsíčně na ty své splátky a tak dále. Potřebuješ možná přes 30 tisíc. Uvědomuješ si to vůbec? Ty půjčky sice neplatíš, ale co se stane, až zaklata exekutor? Co se stane, Adelo? Budeš brečet na internetu? Vlastně na tom internetu nebudeš brečet, protože jsi to přece ukončila. Je to jedno, jestli to bude uklízečka, fabrika. Hlavně, ať mám prachy, jako chápete. Víte, o co mi teď momentálně jde? Abych měla prostě práci a výplaty. Claudie Rumburg, to je co, prosím, Claudie Rumburg? Já nevím, co to je za firmu, že jo? Já se schválně podívám na internetu. Claudie Rumburg. Rumburg není problém, tam se dá od Zuzanky, myslím, že do Rumburku. Jak je Zuzanka, tak tam od tamtu tězdí, myslím, že autobus do Rumburku, myslím. To je nějaký klub, lidi to nechci. Já jsem řekla lidi, že končím hlavně na YouTube a na Instagramu. A YouTube a Instagram už nemám, že jo? YouTube a Instagram právě už nemám. Dělej uklízečku ve školce v Mikulášovicích, tam tě vezmou. No, tam mě určitě nevezmou. Charita, Šluknov, práce. A tam hledají, jo? Hele, já se to ofotím, tady tu tvoji pozici, co jsi, pracovní, co jsi se napsala a napíšu tam. Hledáme pomocníky do útulku. Chyba si lidí, nic se zvířátkama, ona se neumí postarat ani pořádně o rykouška, natož aby dělala někde se zvířátkama. Uvědomujete si to vůbec, co píšete? Do útulku, hele, do útulku by se šla klidně pracovat, do útulku bych šla, v útulku by mě to bavilo. Tak mi pak napiš uživateli to na TikTok ohledně toho útulku, já jsem ti dala sledovačku. Hele, práci v sociálních službách dělat můžu, to je pravda. To by šlo, pokud něco tady u nás někde hledají. Víte co, tam jde o to, abych neprojela strašně moc peněz prostě. Abych neprojela strašně moc peněz jenom za cestu do práce. Ano, YouTube jsem si obnovila, ale já vám vysvětlím, proč jsem si obnovila ten YouTube. Protože jsem potřebovala jenom zjistit, jestli za to, když zruším, když vymažu ten YouTube kanál, jestli tu poslední výplatu v červnu ještě dostanu právě, chápete? Ado, nevím, nevím, myslím, že nedostaneš. Já jsem si jednou YouTube odpojila od karty, nebo od toho Google AdSense, nebo jak se to jmenuje, a žádnou výplatu jsem už nedostala. Ale tak záleží, jak jsi to udělala ty. Ale dobře ti tak, doufám, že žádnou výplatu nedostaneš. Já vím, že se lidem nemá přát nic horšího nebo něco takového, ale já si myslím, že Adela si to úplně zaslouží, tu karmu. Protože když nastoupím do práce, tak stejně výplatu dostanu až v srpnu, chápete? Vy mě vůbec nechápete, lidi. Jaký máš certifikát? Že můžu dělat v soukromých školkách a můžu dělat v sociálních službách. No, no, končím, no. Ale já jsem si to obnovila, já jsem si ten YouTube obnovila, poslouchejte mě, já jsem si ten YouTube obnovila kvůli tomu, abych se právě mohla podívat, jako jestli se mi ukazuje ještě poslední výplata, co bych správně měla ještě z YouTube dostat. Já nemůžu dělat s penězma. Já s penězma dělat lidi nemůžu. No, to je aspoň jediné, co Adela přizná, že s penězma Adela dělat nemůže, protože ona absolutně neví, jak se s penězma pracuje. Ona by peníze všechny vzala a odešla by s nima a klidně by je utratila, bylo by jí to úplně jedno, tak jako teďkom, když si vezme půjčku, utratí to a nedokáže to ani splatit, úplně na to kašle, neplatí ani korunu, jako vysoké splátky tam má.
Nedokáže to platit, na internetu skončí, do práce se žene, ale půjčky se ví úplně jedno. Jako Adelo, ty dopadneš hodně špatně, ale já jsem ti to říkala, reakční ostatní kanály ti to taky říkali, takže uvidíme, co s tebou bude dál. Tady je nějaká pekárna, koukám. A jako já nevím, jestli můžu jako úplně dělat v pekárně, když jsem vyučená cukrářka, ale možná by to šlo jako dělat v pekárně, já nevím. Já... Prosím vás lidi, nepíšte jí žádnou práci k jídlu, protože to prostě nejde dohromady Adela a jídlo. Chápete to? Ona se hrabe tam, kam nemá, ona se strká prsty, kam nemá, škrábe se všechno to má za nechtama, ruky si pořádně neumíje, takže jako nic, prosím vás jí, nepíšte o jídle. Tam, kde se pracuje s jídlem, v žádném případě, já bych to teda po ní jíst nechtěla, vážně ne, kdyby mi to připravila ona, právě ona, tak bych to vážně jíst nechtěla. Já jsem vyučená cukrářka, nejsem vyučená pekařka, že jo? Jako pekařka a cukrářka je velký rozdíl. Lidi, až skončíme potom tady ten stream, tak já zkusím do té pekárny zavolat. Oni tam mají sice jako jenom pevnou linku, ale zkusím do té pekárny pak zavolat. Jako v pekárně by mě to bavilo, neříkám, že ne. V pekárně by se mi to líbilo, no. Budeš vstávat ve 4 ráno. Já s tím nemám problém. Já jsem, když jsem ještě chodila do školy do Prahy na cukrářku, na odborné učiliště, tak jsem kvůli praxi musela stávat ve 4 ráno. Ano, já zvládnu stávat ve 4 ráno, věřte mi, že jo. Budu chodit spát brzo. Ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co jsem si pro vás nového připravila. Tentokrát to bude hol ode mě, a ne od Adely, ode mě to bude z kosmetiky, z Avonu, takže se pojďme podívat, co jsem si tady pro vás nakoupila, nebo pro sebe, pro vás ne. Ale pojďme se podívat, co jsem si nakoupila. Jako první, tu mám odličovací vodu, za mě super z Avonu, nepálí mě, nepoužívám odličovací ubrousky jako Adela, protože ty mi absolutně nevyhovují, ale samozřejmě, že když si odličím tady tou vodou obličej, tak si ho oplachnu vodou a mýdlem, speciálním mýdlem. Jako druhý tady mám krém jo, na tělo, protože mám suchou kůži v letě, takže si mažu krémem. Jako za druhé tady mám další krém, a to je krém se třpitkama a takový oranžový, já vám to ukážu. A tento krém používám jenom v létě, protože je trošku naoranžovělý, má tu třpitky, takže se v létě třpitím. Tak rozmažu se ho. A vodí nádherně, jako nějaký parfém. Jako druhé tu mám parfém, stejné značky jako ten krém, ještě jsem ho neměla, ale podle mě bude vonět stejně jako ten krém. Zase další krém. A tenhle krém mám ráda. Ten se mažu večer. Nebudu vám ho ukazovat, protože stejně nic neuvidíte a neucítíte. Tak. Vlasy všude. Jako další, tu mám... Tu mám make-up. Zkusíme. Je to make-up G2. Můžu doporučit, za mě super make-up. Ale když si ho rozmažete, tak au. Není tak žlutý, takže i na zimu. Dále tu mám další make-up. Tohle jsem ještě neměla, je to medium. No. Tak tenhle vypadá hodně tmavě. Ale tak v letě... Jak se opálím, tak to bude vypadat dobře, doufám. A jako poslední tu máme pudr. Je to N2. Medium taky. Vidíte? Tohle. Je tam dokonce i zrcátko, jo?
Nějaký papírek. No. Tak vysvětlím. Já si myslím, že to stačí. Já si to dávám na make-up. Takže mi to vždycky ten make-up zesvětlí. Takže když to použiju na ten oranžový, tak to bude vypadat dobře. No a to je za mě všechno. Já se zase na vás budu těšit v dalších videích. Kdo nemá odběr, budu moc ráda, když mi ho dáte. A ahoj!